pocit, že by mohl tady z toho umřít, ale Giro je hodně low. Teďka jestli se Bone ještě... Už nebude chtít nic dělat, ale Chvost bude mít asi co dělat, aby tady len z toho odešel. On i art style docela vyjde low. Ale teď já musím říct, že Sonejko to na tom Shakerovi docela slušně rozjíždí. To už je klikátá fižura tady len v té hře. Třetí, čtvrtá úspěšná a jsou to taky 4 pro Navi. 4 killy. Bude strihnúť na mide, vidíte teraz linu, Fata sa nebude mať dobre, keď dostane túto fizuru. Okamžite ide na pravú stranu. No, Fata hraje veľmi opatrne. Bojí sa, nemá ešte ani botlu dokonca, chýba nejakých 50 goldov na botlu. Den by sa ho snaží vyťahnuť na túto stranu. Koukej, ešte znova, nahoře, tá legionka bude mít možná trošku problém, pretože Artstyle mu tam podbíhal ze spodku. Ale teďka už se tam vrátil Big Daddy, tak teďka už asi na něj fajtit nebudou, na tu legionku. Promiň, už to můžeš konečně. On mixnutý si tu na mide, Sonejko. Fizura neprehodila Fatu na stranu, na kterou by potřebovala Dandy v rámci toho missile stun, takže... A trošku smola pre Sonejka a pre Dandyho. Ale asi mu to odpustíme, protože ty 4 předchozí fizury byly úplně bezchybný, takže... Každý ten se jednou uhne. Dej Earth Shaker. Zapomněl, co jsi chtěl říkat, viď? Nebo to už si dopovídal? Nie, len... Som si uvedomil, že naši diváci na trubkách nebudú mať pick z tejto hry, pretože... Hlava deravá, som to nedal nahrávať, tak sa im takto ospravedlním a... Môžeme pokračovať ďalej v hre. Dúfam, že sa na mňa nebudú hneviať naši diváci na trubkách. Vidíme. Že nevideli pick. A tak si to môžu domyslieť, Lešrak nebol zabanovaný, Andy bol zabanovaný. Klasika. Vidíme, že hore artstyle možno bude mať trošku problém. A nie, nebude to nič vážne. On sa tam ešte vrací, podívej, on sa vôbec nebojí. To je, jak kdyby chteli s tým vrtulníkem nieco rozjet. A je to tak, prišla tam Nightmare. Ojojoj, ale Artstyle je ten, kdo je hodně low, sice tam ještě teďka Sonejko zase běží, ten by měl hodit nějakou fižuru a Big Daddy nakonec umřel, ale hodně low Chvost, který by mohl umřít, ta komandérka do něj bouchá, co to jde a nakonec prodazla to padlo, ale teďka jsem se dívala, on nemá dost many, ten Sonejko, tak proto tam nehodil žádnou ze svých fižur. Jednu už hádzal a už na ďalšiu nemal, to bolo trošku smutné a teraz možno príde o život, dostane tam slow. Jojo, vypadá to, tak má slow a tady len z toho už neodejde. Jak ty si chtěl ještě mluvit o nějakém tom rozložení těch linek, pro koho to asi bude vypadat líp, mám takovej pocit, že si... Keď vravíš, tak asi ano. Ok, tak nám řekni, kdo se na jaký bude mít líp. Tak na mide sa má samozrejme lepšie Dandy, opäť Artstyle chytá Fatu, ešte možno Kuriera bude snažiť sa. No, Fata sa nebude mať dobre. Jojojo, ale on sa tam, Bone sa tam k tomu ešte dostal a ten Bone možná taky umře, protože přichází Sonejko z druhé strany a double kill pro Sonejka. Teďka se mu odvděčili, dostal velkou injekci v podobě jak goldu, tak expu. Vidíme, že Fata už bliká, kde by asi mohla být Varda a má pravdu. Tam ta Varda naozaj je, aj keď už za chvíľočku končí. Má velkou pravdu. No na mide sa má samozrejme Dandy lepšie, dole sa má lepšie. A dole ešte Fanik. Dole rozjíždí zase znova Fanika. Antimage ho tam žene k Secret Shopu a tam se asi nikam moc nebude mít co schovat. On je sice v celku hodně tanky, je na level 5, ale teďka dostal tam mana Void a umřel tam, ale vzdoroval v celku dlouho. To jako vravíš, na mide ještě opět vybrali Fatu, ten se s Linou nemá dobré. Ten se absolutně dobré nemá, tak to si určitě Linu nepředstavoval, že bude mít 0-3 v 7 minutě. Já bych řekl, že se nás spíš hodně špatně. Tak aj tak se to dá povedať. Ale vidím pozitívne na hornej linke, zatiaľ je to celkom vyrovnané, pozrieme sa na creepy trošku lepšie pre Chvosta.
Prichádza Artstyle. Nahoře oni budou chtít zase vybrat Bouna. A tam přichází Gůčko od Chvosta. Ale Legionka, ta zatím pořád ještě žije a Chvost je nějaký papírovej dneska. Zase měl hodně, hodně málo životu. Boun pije polívku a Sonejko se s ním bude chtít prát, ale to by asi možná neměl, protože je tam ještě Big Daddy, který může kouzlit. Zase znova se tam vrací a zase znova se snaží prát. On ale nemá chudák a dostane ještě duel a to vůbec, vůbec, vůbec nechtěl. Oj, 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 tak to... Tak ten si hodně věřil a teďka ještě Dendy tam krásně přišel a dodělá tam... Dodělá tam vizáže. Hej, to je škoda, takže... že si troši linku nepočkal, bo on mohol tak 1-2 hity si ešte počkať a potom dať duel a to by určite vyhral potom a nemohol by mu Sonejko plesknúť týmto témom cez ksicht, no... Krásnej play, krásnej play od Sonejka, ja musím říct. Pozrieme sa na grafy, tak trošku ako som predpokladal, je to dosť vyrovnané. Aj keď... Dendy celkom nám uteká, Fata sa moc dobre nemá. Ešte Bone zase znova! Wow. A Dendy, další kill. Dendy tam poslal ten svoj stuník. A trošku do toho tam mysl. Přišlo zase Účko, Nagiro, no nahoře. A bylo to v celku to byla rychlovka. Oni tam byli tři proti jednomu, tak to víš, no. Promiň, grafiky si říkal, že se podíváme. Ja som to len rýchlo som to čekol a bolo to tak, ako to bolo. Bolo to vyrovnané, teraz trošku navička určite zabrali. Takže... To toľko ku grafíkom. Pozriem, koľko má Gold of Fanic od Dike zatiaľ ani nechýrovať. Vidíme, že ale Fata si teraz vybral solo kill. Čiže pomohla dole, oni tam teďka ještě dole, zabíjej tam Miseryho, Dazzle, dal si teďka Shallowgrave a bude ještě chvilku naživu. A Eternal Envy tam zase hodil ten Mana Void k Leshrakovi a ten teda je hodně, hodně low a tady ten to určitě nečekal po tom, co se připortil, že to dopadne úplně takhle. Myslím, že si s Fanikem mysleli navíc, aspoň teda na ten kill na Dazzlovi. Vím, že Envy ještě bude agresivní hrát proti Fanikovi. A, dajvuje. Hej, kdo to tam přijde? Bane! Okej, okay, no, tak to nechceš, ještě teďka Účko tam přišlo. Pěnovaný, ale budou oni mít dost sil, aby ho vůbec zabili, budou mít dost damage na něj. Máš žádnou manu, Envy, ale oni ho nemají jako dobehnout. Ale oni nemají čím ho zabít. To je smutný příběh, ale někdo jim tam portil a zrušil ten port nakonec, alebo se mi to len zdalo. Sa zdal, že to niekde portilo. Ja už teda fakt mám vygumovaný mozog po toľkom komentovaní a čakaní. Ja poslední, co som videla, takže sa portil Bane a potom už som sa venovala tomu, jak sa snažili ho zabiť. Takže jestli portil niekto další, to ja už som bohužiaľ nevidela. Ale teď na medu vidíme Dendyho se Sonejkem pod Smokem. A budou sa možná snažiť ísť dolu. Ne, jenom tam šli hodit wardu za tím, co já vidím a možná budu se zase snažit tady na Fatu jít a on nemá žádnou manu, takže tady len to myslím, že pro něj dopadne zase znova špatně, no to byl easy kill a teď se tam někdo portil a zrušil si to. Prostě jeden z těch jednoduchších killů, Sonejko se nenápadně blíží k díke. A opäť by som chcel poznamenať, že je tu piknutá vizáž do Gyrošky, Gyroška do vizáža. No jednoznačne pre vizáža to nie je dobrá správa. A co bylo první? První bylo Gyro? Potom až byla vizáž? Slepice nebo vejce? To je otázka. Aj, teďka jsme meškali Antimage. Měl jsi na tom kameru? Nemal jsem, přiznám se, nemal jsem. A nepotřebovali použít ani ultimátku, takže až se vrátí Eternal Envy, tak by to mohli ještě raz zkusit. A nahoře, ještě? Ještě nahoře se bude Big Daddy snažit, posílá tam... Taky teda lítají za ním, nikam ještě zatím neposílá, ale umře tam. Budou ještě Art, tady se tam taky naportil, ale já jsem čekala, že... Legion tam s ním zůstane, že tam pořádně rozjedou toho, tu Gyrošku.
Dole vidíme nejaké hromadné porty, bombu je dať. Jo, já to vidím a zase se budou snažit Fanika zabít a on nemá žádnou manu a tři hrdinové teďka zapne Bone Duel. Mohl by, je to tak, stihne to. Je to tak. A má... Prvé damage pre Bona. Jej. Prvých 10, ktoré si odnesie. Tak je na tom Envy's Battle Furo, no ešte nejakých 1100 goldov mu na to chýba. Môžeme sa celkovo pozrieť na nejaké zaujímavé itemy, či sa nám tu už niečo vyrojilo, alebo ani nie. Sa pozrieme na Cloud9, tak nič závažné tam zatiaľ nevidíme, ale u Dandyho vidíme už skoro celý Bloodstone, čo tam má chvost, chvost je bubny. Celý Bloodstone u Dandyho skoro, koľko mu na to chýba, nejakých 8 goldov iba v 13. minúte Bloodstone bude mať Dandy, to je dosť nepríjemná správa pre Cloud9. Pozrieme sa, ak je na tom Sonejko s Díkou. No, ešte nejaká tisícka, to je dosť času. Pre Cloud9. Potom už by sa mohli trošku strachovať, ale hlavne sa bude musieť strachovať aj Anti-Mage. Zavardia, ale spolu si tam na ňo chodiť. Aj jak na huby. To by sa im mohlo vypomstiť trošku. Jak by řekl Pimpo, je to jak... A teďka to slovo mi vypadlo pravíš, nieco takovýho? Vravíš. Vravíš, ok. Ta slovenština. Lekce slovenštiny číslo jedna, je to jak vravíš. A ešte tento slovo se mi hrozně líbí, to je roztomilý. Hociko, něco takového. Hocikoho. Může být. Hocikoho. Tak je to slovo slovenské, ale nevím, které myslíš přesně. Hocičo, hocikto. Jo, tohle. Hele, hoci kdo nahoře jsou tři a hoci kde budou se snažit asi na vizáže a na Bona. Hej, Bon z toho se snažil odportit, ale bohužel to bylo zrušený, dostal fižurou po hlavě, ale teďka ještě fatat, modrý prst přišel na Dandyho, ale přežil to a byl zabitej a tím ekoslemem a ještě Big Daddy teďka z toho umře, double kill, padne nakonec Chvostovi, ale zase znova, co pak? Prepáč, sa preruším, neviem, či Fata trošku netiltuje, ako prišlo, že je med možno na Dandyho ešte na mide, vidíme, že Envy možno dostane ultimátku, Arcel má ulti, takže dostane a Envy je na mide mŕtvý, to ani nemusíme komentovať nejako. A neviem, čo čakal. Či trošku netiltuje Fata, pretože poprvé myslel stun, po druhé to napálil ten modrý prst, ako si to nazvala, do Lešraka, ktorého absolútne nemal šancu zabiť. Lešrak má Bloodstone, to bolo... Neviem, keby to napálil do Sonejka, tak má väčšiu šancu. Mysnutý stun proste. Ešte aj keby to do chvosta napálil, tak má väčšiu šancu ako Dandyho zabiť. Neviem, či to trošku nie je nahnevaný na Dandyho, nechce sa mu pomstiť alebo niečo také a potom z toho vychádzajú takéto play. Debate, ale ja bych chtěla vyzdvihnout zase znova Sonejka, protože tam dal úplne výbornou ultinu, ten ekoslem to tam hrozně moc rozdal damage a myslím, že i niekoho tam zabil a potom ta krásná fižura na Big Daddyho, kde mohli si toho ptáka zase znovu podat, takže myslím, že jinak by jim ulít, kdyby tam tu fižuru nehodil. Takže zatím hraje úplně výborně, jako ten Shaker musím říct úplně špičkový. A dole si na víčka taky dali věž. Toto by mohla být dýka pre Fanika, na midě ještě vidíme jak tyčku na midu, ještě znova, na Eternal Envyho, ten měl stun a byl mrtvej, protože potom mu tam spadly na hlavu ta bomba od Gira a už z toho nebylo úniku. Fata se možno nebude mít dobré. A dole nemá se dobře a Big Daddy taky je tam zakouzlený. Ale budou se asi stahovat, nechtějí úplně v tam asi přijít o život. Fata ještě nemá ani Eul, takže rozběhal Fanika, tak mu to musel trafit bez Eulu. To bolo asi nice. Ja som zachytil až koniec tej akcičky, keďže som chcel komentovať Envyho výkon na Antimágovi, kde sa v podstate necháva vyberať, ako neviem, čo si od toho sľubuje.
majú hrdinov, ktorí ho môžu zastonovať na strašne dlhú dobu. Vidíme, že Bone bude mať ešte problém. Podívej sa na medu, budou chtít Bona a zase znova tam přichází účko od chvosta. To bylo rychlý, ale dostal krásne Shallowgrave Bone a ešte pořád je naživu. A hodne damage je tam teďka rozdal jednak Lina, mám takovej pocit. A ešte dál to pokračuje, až teď. A modrej prst teďka vymazal gyrokoptéru a ešte Fata dostává přes hlavě tím totemem, ale on ty bláho už docela pálí rychle, i když Fata se ještě, i když ještě Sonejko, pardon, se snažil a nakonec je to úplně pět dole u Cloud9 a tři dole u Naviček. A ještě se jim podarilo zachránit game, který Sonejko koupil, takže výborná akcička. V prospech Navíček, môžeme sa rovno pozrieť na grafy, je to ako sme predpokladali, opäť, len aby to nedopadlo ako minule, no. Navíčka si opäť robia výhodu. Nechme sa prekvapiť. Nechajme, no len ten anti-mage to je proste ideálny hrdina na ten comeback. Vypovedal môj kamarát. To je to najlepší hrdina na comeback, dáš jednu ultimátku do lešeraka, ktorý nemá manu, vypne to troch trebárs a nasi naspäť v hre. Ale asi mu nedajú šancu na žiaden comeback, vidíme, že dolu okamžite prichádza Bane, Artstyle, Dandy. A zase stuník a teď myslím, že zase znova úplne rýchle umře, ešte je tam... On neumřel, on se skočil. Škoda, nemal Artstyle ešte ultimátku, až teraz mu dobehla. To 79 života mám tam, když já jsem se na něj naklikla poprvé. Já jenom jsem viděla, jak zmizel, tak jsem se chviličku úplně myslela, že umřel, ale nic nám neskákalo na obrazovce, že někdo někoho zabil, tak jsem hned viděla pak že zaskočil dolů do stromečku. Já se bude snažit, nevím, co se, já nemá cooldown na port, takže musí počkat, kým bude mať cooldown na port. Ešte možno odpušuje túto linku a potom to blinkne preč, je to tak. Už tam okamžite portí Sonejko, no chytí ten Sonejko. Fuf, tak to bola dobrá reakcia od Envyho, ale Sonejko... Nie, nevybral si dobrú stranu. Envy mu teraz odportí. Mezitím ale tam bol prostor pro Artstyle a pro Dandyho, aby pušli tu věž, takže už je celá vlastně ta dolní linka vyčištěná. Když to na druhé straně oni mají ještě tu první věžku celou a má půlku HPček, takže na věži určitě zatím vedou na vy. A vidíme Smoke zase další, Sonic s Panikem. Vidíme Roshana, který Roshana. Má pod polovicu. Páči jo, tady myslím, že nebudou mít problém. Veľmi sa mi páči, ako si tie týmy zvykli robiť ten medailón. A to nie, nemyslím to tak, že by týmy nerobili medailón, ale robia to aj na hrdinok, ktorí z toho medailónu v podstate nič nemajú, ale Bane a podobne. Samozrejme, nejaké staty tam sú, ale myslím, ako, že by mali nejakú synergiu s tým hrdinom, ale na Dazzlovi, ktorý s tým má vynikajúcu synergiu. Takže to sa mi veľmi páči. Áno, hore Dandyho vidíme, v Invize, on by mohol chytiť niekoho, Dazzla asi budú chcieť vypnúť, než možno Shallowgrave, je to tak. Á, vypadá to. A dostal Yuuz a dostal teďka Stuník a byl vymazaný vcelku rýchle. Teďka trošku ta, oběhnul tam tu Sonejkov stun, Fissuru, ta už přišla teda trošku pozdě. A budou teďka na Maginu se snažit. A Magina odskočila. Navíčka, teraz majú ideálnu situáciu, kde by mohli skúsiť niečo pušnúť. Dandy je neskutočne na farme, ešte nejaká akcička v lese. A oni sa budú snažiť zabiť Fatu, tenhle Fata v týhle hře. Pardon, neříkám tenhle Fata v týhle hře, ale Fata... Nevím, že jsem dostala vynadáno, že říkám furt tenhle, tamto, ale... Fata... Ve hře číslo 2. Ne, v téhle hře jsem chtěla říct, že je hodně smutný, hodně smutná Lina. A je to když tak, už hodí ale... nějaký ten.
Když už hodí nějaký ten modrý prst, tak ho hodí na Dendyho, který ho to tak jako něžně polechtá. A ani prst tam dáš. No, ale opět je to hrdina, opět to je ta záležitost toho high groundu, opět je to hrdina Lina, který keď vypne dobrý tarč, Dana má na to celkom dobré predpoklady, pretože Aghanim predpokladáme, že do farmy je to 950 pure, keď vypne nejaký dobrý target, tak to môže comebacknúť veľmi jednoducho, ak im to navíčka dovolia. Mekan som nevidel u navíček, urnu tiež nie. Teďka se tam ale už fightí ve velkém, chvost tam dostal atomovku, která tam zabila a krásně tam zase znova skočil Sonejko a zabil instantně Linu a teďka to budou i celá linea, myslím si, troufnu si říct, že můžou jít ještě třeba dolů, protože životu mají velkou spoustu, Gero jediný je trošku low, ale víš co, on má Aegis, co se to stalo? Proč si to takhle rozmysleli? Asi chtějí napínat. Dendy šel iba odpušovat tu linku a pojedu na ten spodok. Už na to blikají. No ne, hlavně backdoor protekce z nějakého... Jo. Tam nemají creepy. Ale keby neodešli, keby do toho mlátili, tak by tam ta protekce nebyla podle mojich skromných domněnok. No neviděl jsem, zamýšlel jsem se nad něčím, ale... Než to budu chcieť možno ešte rozbehnúť, Cloudna nie, nechaj vypeknúť. Tohle je prichystaná regenka pre chvosta, takže to sa asi poteší. Stihne to s bubnami určite. A ďalšia runa pre Dandyho, hejsty. A kolik má cooldown na tom Aegisu? Je taky nejaký... Pátek, co to? Toho dali, takže oni asi budou chtít ho odevzdat. Ještě by to asi mohli využít. Či se bude už Envy zapájat do těch fajtonů, nemá na to, jde mi nešel mantu zvolil Vladimíra, aby mohl pofarmit trošku. Zvolil Láďou offering. Chvost už má zase i znova ten chvost, ten Jiro už má zase znova ultinu, takže on tam úplně klidně může jít a může tam ten Aegis aspoň se pokusit s ním něco vykouzit, nějakou tu výhodu získat. Teď jim přijde vlna creepů a myslím, že s tou se budou chtít prát. Je to tak, všichni tam nabíhají. Akorát, že žádná odpověď nepřichází, nikdo nepřichází se s nima prát. A teďka tam skočil Sonejko a hodil tam Ekoslem a teď přišla ta velká ultina od posta, jak jsem říkala, už si pustil i BKB, Big Daddy, je to GG. Je to GG, mám takovej pocit. Je to tak. Tak tohle bylo rychlý. Vypršel jim Aegis teďka. Akurát. Čo dodať k tejto hre, no? Navíčka si zrobili výhodu, na mide neskutočne nafarmili Dandyho a potom to krašli. Já musím říct, že úplně neskutečně zahraný od Sonejka, protože ten Shaker, podívej, on je 10-3-15 a spolu s Dandym je těch nejlepších hrdinů v celé téhle hře, no nejlepších, řekněme si, ale to, jak ty fižury házel a to, v jaký okamžik vždycky skočil a použil ten ekoslam, bylo to úplně neskutečný a takovýhleho Shakera bych taky chtěl umět zahrát.